Vážení a milí, dobrý podvečer. Moc děkuji za takhle vřelé přijetí v téhle krásné společnosti, která se zajímá o výchovu a vzdělávání. Pro všechny z vás, kdo jste třeba ještě nikdy nepotkali živého skauta, bych rád uvedl na pravou míru, co znamená to slovo šípek v mém jméně. Je to skautská přezdívka. Skautská přezdívka je něco, co neodmyslitelně ke skautingu patří. Je to fenomén spojený se skautingem. Někdy to docela pomáhá, občas, když chodím na formální jednání, tak se mi leckdy stane, že ten někdo, kdo sedí proti mě, řekne dobrý den, pane Řího, přijde i pan Šípek. Víte, ze skautské přezdívky můžete taky docela snadno vyrůst. Znám několik dvoumetrových mrňousů a prcků. Znám jednoho 80-letého cipíska. Znám jednu máničku a je to kluk. A úplně vrcholem kreativity v udílení skautských předízívek mi skutečně připadalo, když v jednom oddíle byla dvojčata, kterým se říkalo Barry a Oby. A údajně to byla zkratka od Barack a Obama. Tak tedy jsem skaut a chtěl bych tady krátce promluvit o skautingu v současných tekutých časech. Tekuté časy. Už před časem jsem narazil na knížku, která se jmenuje Tekutá modernita, kterou napsal polský myslitel, filozof, sociolog Zygmunt Bauman. A tehdy mě to ohromilo, fascinovalo, protože mi připadalo, že skutečně zásadním způsobem dokázal postihnout, jaké změny se dějí se současnou společností. On řekl, že před nějakým časem se tradiční středověká společnost proměnila v moderní společnost, změnil se systém. Vznikly moderní instituce, moderní stát, moderní úřady. Změnilo se to, jak lidé prožívají vztahy. Zároveň tuhle myšlenku doplnil jednou věcí. On řekl, reagoval na tehdejší myšlení humanitních vědců, kteří říkali, my žijeme v nějaké postmoderně, nějaké nové modernitě. On řekl, to není pravda. To není pravda. My vlastně žijeme pořád v tom světě těch starých, původně moderních institucí. Akorát, že ten svět se velmi rychle mění, globalizuje se, mění se způsob práce a my zažíváme to, že to, co bylo původně pevné, co ti lidé drželi pevně v rukách a vnímali, a bylo to součástí toho moderního světa, jako by se najednou nějakým způsobem začalo rozpouštět. Já si to trochu představuju tak, jako že naši předci stáli v nějakém prostředí, které bylo skutečně nehostinné, bylo mnohem těžší k životu a v rukách měli něco, co se chová tak trochu jako kostka ledu. Pocit jistoty, který se chová tak trochu jako kostka ledu. A my najednou jsme se z toho nehostinného prostředí, z toho světa, který byl víc nepohodlný k životu, ocitli ve vytopených bytech, v určitém druhu blahobytu. A to něco, co byla ta pevná jistota, jako kdyby se v těch rukách začalo trochu rozpouštět. A to je proces, kterýmu my vlastně dost dobře nerozumíme. A ten proces je spojený s něčím, co je vlastně obrovská nejistota. Jak bude vypadat budoucnost. A tenhle ten pocit jakoby dělil tu společnost na dvě části. Na jedné straně jsou lidé, kteří v těch tekutých časech dokáží a umějí plavat. A na druhé straně obrovské množství lidí, kteří se v těch tekutých časech začínají topit. A já vlastně hluboce věřím v to, že skauting je pedagogický koncept, na kterém je zajímavé to, že vznikl před více než 100 lety, ale že vlastně i v těch tekutých časech učí lidi plavat. Tohle je taková malá luštěnka o kontextu současného skautingu v Čechách. Zkusil by někdo tipnout, co tohle číslo ve vztahu ke skautingu v Čechách znamená? Nějak nahlas. Počet skautů jsem slyšel, velmi správně. Děkuju moc za tuhle odpověď. Tohle je počet registrovaných skautů v největší české skautské organizaci Junák. To číslo samo o sobě není nějak strašně zajímavý. Myslím, že zajímavý je v tomhle kontextu, na kterém je vidět, že za posledních 10 let přibylo 22 000 skautů. To já určitě osobně považuji za velký úspěch pro tohle hnutí. Druhý takový číslo. Zkusil by někdo tipnout, co představuje? Skautů a skautek je zhruba 50-50%. Ano, přesně tak, děkuju moc za tuhle odpověď. Je to počet oddílů v Čechách.
A to číslo samo o sobě takhle stojící zase toho tolik neřekne, ale je moc zajímavý si ho promítnout do mapy. V časech, kdy se hovoří o tom, že ve společnosti se vytváří různý bubliny, tak já hluboce věřím v to, že scouting je právě nějaký pedagogický koncept, který tyhle ty bubliny dokáže překračovat. Skutečně existuje ve všech regionech v Čechách, ve velkých, malých městech. Všude narazíte na skautské oddíly. Poslední takový číslo, zkusil by někdo tipnout, co představuje, co znamená ve vztahu k českému scoutingu. 1 miliarda. Je to blízko. Nebudu vás napínat. Tahle částka vyjadřuje zhruba přibližnou sumu, kdyby se vzala práce všech dobrovolníků, kteří pracují na výchově dětí v Junáku, vynásobila se průměrnou mzdou, tak by skutečně rozpočet Junáka byl zhruba 1 miliarda korun. Myslím si a věřím, že skautský hnutí je na velkém vzestupu. Působí dneska ve více než 200 zemích na světě, kromě několika málo diktatur. Počet skautů a skautek roste a to, co mě na něm fascinuje, že dokáže překračovat různé hranice. Nejvíc skautů mimochodem na světě je v Indonésii. Skautské hnutí spojuje lidi všech konfesí a vyznání. Co je skauting? Myslím, že by se dalo říct, že skauting je určitě pedagogický koncept, výchovná filozofie. V jejímž jádru je víra v to, že svět může být o něco lepší, když se o to každý jeden člověk bude snažit. A že každý jeden člověk je vychovatelný tak, aby v životě cítil pocit smyslu a ochotu měnit věci kolem sebe k lepšímu. Myslím si, že tohle samo o sobě není unikátní. Myslím, že od doby antických filozofů tohle bylo předmětem nějakého přemýšlení. To, co si myslím, že na skautingu je v jistém smyslu unikátní a vzniklo to před 100 lety, během jednoho roku od prvního skautského tábora bylo v Británii 100 000 skautů. Nikdo nevymyslel organizaci nejdřív, která přitahovala ty děti. Najednou tady bylo 100 000 skautů a skautek a ti si řekli o to, aby ta organizace vznikla. A to, co na tom bylo unikátní, byla metoda, souhrn prvků, kdy to není o jednom z nich, ale o tom, že ty prvky se nějakým způsobem v té skautské výchovné metodě potkávají a prolínají. Říká se, že současná tekutá modernita, současné tekuté časy vedou k tomu, že se relativizují hodnoty a že ze společnosti vymizely rituály, iniciace. Scouting je o hodnotách. Scouting je výchova k hodnotám. Neřekl bych v tom banálním slova smyslu, že by někdo musel ty hodnoty memorovat, odříkávat, ale když přijdete do skautské klubovny, tak zpravidla někde na zdi visí něco, čemu se říká skautský zákon. Je to 10 bodů. Najdete tam třeba, že skaut je pravdomluvný, že skaut je hospodárný, že skaut chrání přírodu, že skaut je veselé mysli, že skaut je přítelem lidí dobré vůle a další. Ale to, jakým způsobem skauting vede k těm hodnotám, je, že to společenství tyhle hodnoty reálně prožívá. Že je můžete zažít na vlastní kůži, osvojit si je a říct si, že jsou v životě důležité. Z tekutých časů skutečně vymizely různé rituály, iniciace, kde by člověk si mohl říct, teď jsem opravdu dospělý. Nebo teď skutečně ta společnost mě považuje za připraveného převzít určitý druh odpovědnosti. Důležitým prvkem skautské výchovy je něco, čemu se říká slib. Je to prvek, kdy každé to dítě, každý ten mladý člověk se může rozhodnout, kde ho složí. Já tady nechci odříkávat, jak zní, ale chci říct jenom jednu první větu a ta zní, slibuju na svou čest, jak dovedu nejlépe. A to spojení, jak dovedu nejlépe, to je to zajímavé, protože vlastně na každého toho jednoho člověka klade ten nárok, ty vnímáš tyhle hodnoty, jak, že jsou důležitý pro tebe a pro tvůj život a říkáš, jak dovedu nejlépe se ve svém životě budu snažit uplatňovat. Říká se, že dnešní tekuté časy jsou o improvizaci, o flexibilitě, o hledání týmových rolí. Scouting je výchova v malých vrstevnických komunitách, kde každý to dítě, každý ten mladý člověk může zažít ten svůj pocit, že má nějakou týmovou roli. Meritum práce v dobrém skautském oddíle probíhá ve družinách, kde starší děti přebírají odpovědnost za mladší děti. Mladší děti se učí přijmout odpovědnost za výsledek práce týmu. Je to moc zajímavé, protože zrovna nedávno se mi stalo, bavil jsem se s nějakým HRistou, kdy najednou ty lidi, kteří nabírají lidi do firem, začínají vnímat a začínají se ptát, jestli v CVčku bylo,
že ty lidi byli skauti, protože u těch lidí můžou předpokládat, že ty lidi zažili vlastně úplně intenzivně nějakou práci v týmu a zažili si nějakou týmovou roli a práci s tím, co to znamená. V dnešní tekutých časech se často říká, že jsou přetechnizovaný, že jsou velmi teoretický, technický. Scouting, povaha scoutingu je učit se tím, že to dělám. Role dospělých ve scoutingu je vytvořit velmi bezpečný prostředí, ve kterém ale všechno se dá prakticky vyzkoušet. Základním prvkem scoutingu je, že ta výchova probíhá s nějakým symbolickým rámcem, protože když chcete mluvit o hodnotách, tak hodnota je něco velice abstraktního, něco nepředstavitelného. Ale scouting umožňuje těm dětem a mladým lidem prožít konkrétní příběh, ve kterém se můžou stát nějakou postavou. Děti můžou v tomhle kontextu zažít, co to znamená úspěch, co to znamená výhra, co to znamená týmová spolupráce a můžou taky zažít to, co to znamená neúspěch a vyrovnat se s tím. Často se o naší době říká, že je opravdu přetechnizovaná a že je problém zažít něco opravdového. Scouting je výchova v opravdovém prostředí, v přírodě. Příroda je místo, kde můžete dělat nekonečné množství věcí. Příroda je obří laboratoř, kde můžete neustále něco nového zkoumat. Ale především příroda je obří chrám, ve kterém pochopíte, že jeden člověk je vlastně něco maličkatýho, že život je něco hluboce křehkýho. A tenhle ten zážitek je pro celý zbytek života nesmírně formativní a důležitý. Scouting je program osobního růstu. O tekutých časech se často říká, že nevíme, jaký zaměstnání budou za 5 let. Žijeme v době, ve které existují zaměstnání, které před 10 lety neexistovaly. Základním předpokladem toho, aby lidi v budoucí době uspěli, je, že se naučí učit. Scouting je způsob výchovy, který před ty děti a mladí lidi staví neustále nějakou novou hranici. Dobrý scouting měl vést k tomu, že to dítě odchází ze schůzky oddílu a chce si hledat nové věci o tom, co tam kde zažilo. Dospělí. Scouting je založený na partnerství dospělých lidí a mladých lidí. Není to mentorování, není to memorování, je to vytváření prostředí, ve kterém se děti a dospělí lidi navzájem obohacují. Chtěl bych skončit takovou jednou myšlenkou, kterou opakuju často. Omlouvám se těm, kdo to ode mě už třeba slyšeli. Chtěl bych se vrátit k tomu, že opravdu zažíváme zvláštní časy. Některé věci se skutečně mění tak rychle, že lidi nejsou schopni se na to adaptovat. Na jedné straně jsou lidi, kteří v tekutých časech dokážou plavat, a na straně druhé jsou lidi, kteří se v těch tekutých časech topí. Já věřím, že skautská výchovná metoda, scouting, vede k tomu naučit se plavat. Myslím si, že možná po těch 100 letech teprve teď můžeme skutečně pochopit, jaká je síla té metody, protože si prostě myslím, že ty lidi učí naučit se učit, přijímat nové věci. Dává jim možnost zažít v životě něco opravdového a ten svůj život opřít. Učí je skutečně se pro něco rozhodnout. My žijeme v časech, kdy takovou životní strategií se stalo umět se správně nerozhodovat, protože každý to rozhodnutí zavírá nějaký vrátka. A otázkou zní, jestli takováhle životní strategie může vést k něčemu, co je skutečně hodnotný. Na jedné straně jsou lidi, kteří se v tekutých časech naučili plavat, na straně druhé jsou lidi, kteří se v tekutých časech topí. Myslím si, že velkým úkolem skautů a skautek, a nejen jich, ale všech lidí dobrý vůle, je těm lidem, kteří se topí, dokázat podat pomocnou ruku a říct, nebojte se. Děkuju.